Takže zdarec svým jménem Davče Gaming, vítám vás u nového videa ze hry OMSI 2. Dneska se nacházíme na české mapě, ale všechno si dořekneme po intru, já to totiž nechci nějak zdržovat, za chvilku máme odjezd. Tak, já vás vítám zpátky po intru, počkáme, než tady pojede náš pan kolega s manem. A představíme si dnešní mapu. Asi je vám už určitě jasný pomaličku, kde se nacházíme. Vy to všichni zjistíte z názvu, ale tak chápeme se. Nacházíme se na mapě Velké Chopatovice. Nacházíme se ve Knínicích u Bíliny. No, pokud to teda říkám dobře. Je tady jedna jediná linka, a to 251. Pojedeme odsud od železniční stanice. Tak, koukneme se na jízdní řád. Jedeme do Borotína, jedeme za cca 2 minutky. Linka na 24 minut, takže budu nějak zdržovat, my nastartujeme. Jsem si to tady i celý nastavil, ať nemusím nějak zdržovat, na autobus jsem i dofoukal v rámci možností, aby že ho netrucoval. No tak jako tak trucuje, ale tak to už je fuk. Tak, cestující tady máme, ale nevím, jestli budou chtít nastupovat. Je to totiž takový, že to musíte vychytat, a už. Takže vyřadíme. Je, dobrý den. Dobrý den, nějaký lístek budeme prodávat. Máme připravené. Máme připravenou kasu na prodávání, máme připravené i pěkně auto. Příště zastávka Knínice u železničního přejezdu. Obecní úřad, škola. Tak. No. Máme tady 15 stupňů, jedeme někdy v dubnu, takže akorát teplota, bych i tak řekl. No, rozsvítíme si. Já si přesunu čas, nebudeme tady dlouho čekat, přece jenom nezdržujeme, že jo. Tak, pár vteřinek do odjezdu, nikdo nic. Zavřeme, jedeme na Velikonoční pondělí. Tak, nic nám tam nejede. Tak. Příští zastávka Knínice u Bíliny, obecní úřad. Jinak, chci odůvodnit tu týdenní neaktivitu. Já vím, že jsem slíbil, že budou videa vycházet vždycky každý týden třikrát, ale tak potřeboval jsem si dát menší pauzičku. Přece jenom v ten den, co to vydávám, tak jsem pryč. Ano, od čtvrtka do neděle jsem pryč. Takže kdo to nevíte, tak doufám to, že to pochopíte. Potřeboval jsem si udělat menší volno. Přece jenom příští týden nám začíná škola, takže aspoň nějaký ten vejlet. Tak. Co tady pořádně nejde? Chci si tam popojedu. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Jednu nepřestupní, prosím. Jednu nepřestupní. Tady. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, celodenní zdenku. Mhm, celodenní tady. Tak, zavřeme, jedem. Příští zastávka Knínice u Boskovic. Obecní úřad. No tak u Boskovic. Knínice u Boskovic.
obecní úřad. Příští zastávka. Knínice u Boskovic, škola. Zastávka na znamení. Ani nevím, co, že tam má hlášení, ale tak fajn. Nikdy jsem tady totiž nehlásil, no spíš hlásil, ale tak chápeme se. Tak to čumím. Ten vás zpátky postřihu. Tady jsem totiž něco nečekal. Říkám, jako divím se, že tady to má jako vůbec jako hlášení. Ej, podřadíme na tu trojku. To do toho kopečka vyjede a... Nebudu řadit. Knínice u Boskovic, škola. Zastávka na znamení. Příští zastávka Šebetov. Tak, tady nikdo nestavil. Příští zastávka Šebetov, jak jste mohli slyšet. Tak, jedeme pomaličku, jedeme 40, jsme v obci. Nemá cenu vůbec nikam spěchat. Ty, Ježišmarja, se stěžujete, pane bože. To je fuk. Máme tam pětku, ono se to rozjedem. Přece jenom máme tady 90, tak... Není nic hroznýho. Tak, tady máme 50. Máme tam 4. Nějak to dojedem. Jsme v Šebetově, tady to je trošičku komplikovanější to najíždění, ale tak co se dá dělat? Šebetov. Příští zastávka Světla. A příští zastávka Světla. Zastávka opravdu inteligentně, musíte zastavovat prostřed. Nepřestupní Zdenku. Tady. Dobrý den. Dobrý den. Navíčko. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Dobře, změna tarifního pásma. Tak, paráda. Tak, jdem. Šup, zaber. Aj. Šup, zaber. Jak jdu na manuál, to jste si asi mohli všimnout. To je za ty lidi. To je neuvěřitelný. Jste řidičák vyhrál nebo co? Řidičák jsem nevyhrál, nevím co dělám. Já jedu tak, jak mám, takže pokud si chceš stěžovat, tak si radši zajdi domů, to breče do kouta. A tu čtyřku se tomu nechce. Tak to rozjedeme pořádně na trojku. Aspoň jsme to trošičku rozjeli. Světla, už jedeme tak nějak prý včas, tak to je super. Tady to nechci uspěchat, tady je to docela jako
Ne, že na hovno postavený, jako autor si dal práci, udělal to dobře, ale tak jako... Je to tady dost takový naprd, že v některých zatáčkách jedete normálně a oni si stěžují. Tak, dáme trojku, zase se tomu nechce. Těch kopců je vždycky lepší si trošičku jako přeřadit. Jsme za chvilku vysvětlí, já už to nebudu nějak trápit tu Kaidosu, necháme to dojet. Já tam tu pětku nechci dávat z toho důvodu, že tady je občas nějaký kopec. Necháme to prostě dojet. Hele, jsme tady na čas. Nikomu tady nezavazíme, teda aspoň doufám. Nezavazíme tady nikomu. Světla. Příští zastávka. Cetkovice. Tak, Cetkovice. Pán s námi pojede. Necháme nastoupit. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý, nic tam nejede. Dobrý. Tady to nechci dát do vyšších otáček, ale je to kopec, tak aby to také dosa zvládla. Tak, dobrý. Zvládla to, takže vyjíždíme ze světlí. Čekáme na Cetkovice. A teď už. Teď už to nějak dojedeme. To jedeme, čekáme, už jsou Cetkovice, necháme to dojet, jedeme přece jen 80. Takže... Takže paráda, začneme pomalučku zpomalovat, jsme v Cetkovicích. Já tam dám za chvilku 4. Tak, tady jedeme doleva, tady máme zastávku Cetkovice, pak nás čeká nějaké rozcestí, nebo co to je. Dobrý. Cetkovice. Příští zastávka. Cetkovice, železniční stanice. Zastávka na znamení. Dobře, tak teda Cetkovice, železniční stanice. Moc lidí neveze, ale tak... A tak jako na tyhle ty linky mimo město se právě, že ty karosy nejvíc hodí. Jedno nepřestupní. 40, šup, tady máte, dáme dvojku a jdem. Trojku to můžeme asi nechat, i když... Máme tam tu 4, ta 4 ve městě je OK. Cetkovice, železniční stanice, takže... To je tam ta zastávka, kde u ní absolutně nevíte, jestli tam někdo stojí nebo ne. Ale je to zastávka na znamení, takže... Když by něco, tak to můžeme prostě projet. Protože, jak se říká, proč ne?
No a jedeme prý tak nějak včas, já nevím, jestli už jsme minuli ceduly, ne, ještě ne. Takže stále 50. Pak to teda máme údajně rozjet na 90, no, teď už pomaličku můžu. No pomaličku po levoučku, nikam přece nespěcháme. Tak. Máme tam být o cca 12 vteřin, no, 16, 14, vem to čert, prostě tam máme být o minutu prostě dřív. No to ukazuje, že jedeme o půl minuty, že jo, ale nevěřte tomu, ono se to rychle nažene. Hlavně tady u téhle zastávky. No, někam nespěcháme a tady už je ta zastávka. No tak jsme teda o půl minuty dřív, no dobře, o půl tři čtvrtě. Tady má být prý údajně zastávka. Cetkovice, železniční stanice. Zastávka na znamení. Přestup na vlak. Příští zastávka. Borotín. Takže jedem přes Borotín. Na V4, jedem. Rádně rozjeď. Šedesát je OK na tu čtyřku, no. Ale moc se jí částečně nechce. To se zase musí nechat, jako ta karose se moc nechce. Ale jako když už se rozjede, tak to stojí za to. A Borotíně máme být prý, jedeme to dvě minuty dřív. Aha, pětka je max, na řadicí. A jo, pětka je max, no tak jo, dobře. Tak pojedeme na pětku, tam jsem myslel, že tady šestka, ale jsem se spletl. Tak, Borotín. Tady budeme ještě chviličku čekat. Tak, zprava nic nejde, zleva taky ne. Šup. Chtěl jsem... Tykoro se vůbec nechce, jako. Šup. No, už chytla dech. Dáme tam tu pětku, dojedeme to do Borotína. V klidu. Když za náma jede auto, tak si počkám. Tak, Borotín. O dvě minuty dřív, no. A no, tak si tady chviličku počkáme, že se nic neděje. Borotín. Příští zastávka. Velké Opatovice, závod. Tak. Vole, abych to tady netrefil. Dobrý. Ty vole, vy mi tady stojíte. Ty, vy jste si teda stoupli. Jednou nepřestupní, prosím. Dobře, zatím vyřadíme, přece jenom máme čas. Prosím, pozor, změna tarifního pásma. Takže jednu přestupní, prosím. Jednu přestupní, takže pojedete i zpátky, vidíme. Tady není znáč. Zatím zavřem kasu. Já si možná lehce popojedu. Já jsem tady docela jako...
Je dobrý, že z toho karosu já vím, že mám otevřený. Si jen chci lehce popojet. Tak. Lehce jsme si popojeli k označníku, tady to ukazuje Velké Opatovice. Je z toho důvodu, že to hlásí i Příští a Stávku. Ale tak hlavní je, že to vůbec aspoň nějak hlásí. Jo. Můžem kouknout sem. Teplota 15 stupňů. To je venkovní, teplota ve voze 21. Teplota motoru bych tohle co typoval. Kolik máme litrů? 215 litrů. Není špatný, baterky 24 V, bla bla bla. Jo, primární, sekundární okruh bych typoval, to je prostě tlak. 10 barů, je to prostě na tlak. Máme to nafoukaný. Není co řešit. My se pomaličku zavřeme dveře. Přece jenom budeme odjíždět. To je fuk, my jdem. Tak se mějte, čauky. Dobrý, nic tam nejde. No, paráda. Příští stávka Velké Opatovice závod. Takže už se blížíme do Velkých Opatovic. Tam bude naše linka končit, až zádu na, je říct, autobusovém nádraží, ale prostě vzadu, tady to je to předposlední zastávka. Ale jak říkám, když si ty karose chce, tak jede. No, jedeme maximálkou, jedeme 20, víš co. Pohodička. No, jedeme 90. Nebudu to nějak přehánět. Přece jenom. Už teď jedeme na plný plyn, tak v klidu, ale jak si můžete všimnout, no je to takovej, je to taková příměst, to prostě linka mezi, je říct, malými vesničkami, ale tak. Takže jsem se právě, že karosa úplně nejvíc hodí. Jinak úplně jsem zapomněl říct, čím to dneska vlastně jedeme, je to karosa C954E. Já jsem totiž takový lepl, že jsem vlastně jenom řekl mapu, úplně jsem zapomněl říct autobus, ale tak vejte to tak jako tak to vždycky přečtete. Nebo to, že jsem zase běžel z rytmu, vždycky jsem točil videa jednou za dva dny, no. Jedeme akorát na čas. Takže v pohodičce nespěcháme, no teď jsme prý asi o minutu napřed, tak já nevím. Prostě tak jako tak tam budeme o minutu napřed, ale... Tady vždycky jedu opatrně. No a tady už jsme ve Velkých Opatovicích. Za chviličku budeme vyjíždět. Tak, Velké Opatovice, takže pojedeme 50, snížíme si na 4, z 5, tak. Takže se jenom to necháme dojet, jsme
Tak jako tak jsme tady o minutu na dřív, teda dřív, o minutu a půl, protože hold, co se dá dělat. Velké Opatovice, závod. Příští zastávka. Velké Opatovice, autobusové stanoviště. Dokonce autobusové stanoviště, no. Nakonec tady stejně bude někdo nastupovat. Je otevřeme, dobrý den. Zdravím. Prosím, abych nepřistupní, Zdenku. Jo. Mi dáváš kilo, no tak... Načkej, co ti to dávám? Tady máš. Si pípnete, jasný. Jedeme dál, stejně už je to jenom kousek. Ve Velkých Opatovicích je to taková, ne že vesnice, prostě malé městečko. No, příští stávka autobusu, Velké Opatovice, autobusová stanice bych to nazval, jenomže když to je teda prý stanoviště, tak OK, budeme tomu tak říkat. Já tomu, ať si tomu teda hlášení takhle říká, já tomu stejně budu říkat autobusová stanice, ale tak. Je to jedno. A ukáže, jde něco? Ne. Tak, 30. Jo, tady vlastně jedeme okolo hašišů. Jedeme okolo hasičů. A tady... Už se nachází naše konečná s tím, že prej podle všeho máme za chvilku netka odjezd, no, takže si říkám paráda. Nebo vlastně ne odjezd, nám to pak vlastně ukazuje, že si máme přejet potom tady na pauzu. No, ale tady už máme Velké Opatovice autobusovou stanici, takže doufám, že se vám jízda líbila, protože... Velké Opatovice, autobusové stanoviště. Přestup. Na autobusové linky čísla 253, 271 a 272. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Jak vidíte, máme tady i přestup z Velkých Opatovic, takže si vystupte, kdo chce přestoupit, ať si přestoupí. Děkujeme, že jste s námi jeli a nashledanou. No, my si přejedeme tam do záru, tam na tu pauzu. Tak, tady se otočíme. Ale dobrý. Tak. A tady je ta pauza. Jo, tady mi to ukazuje, že máme přijet na pauzu. Prý máme být až za minutu, ale tak, jak se říká, čím dřív, tím delší pauza. A pauza je vlastně tady. Tak, šup, zastavíme jízdní řád, co jste vlastně viděli. My vypneme světla, motor, jo, musíme. Tak, šup. Tak. Ne. Co se tam něco děje teď? Knínice u bíliny, no. Tohle necháme panu kolegovi. My si vypneme elektroniku a já děkuju, že jste dokoukali dnešní video z OMSI 2. Doufám, že se vám líbilo, omlouvám se. Hold mi to dneska trošičku nešlo s tím mluvením, ale tak. Co taky čeká po týdenní pauze, nejsem absolutně vůbec zvyklý, ano, to mě neomlouvá. To je jedno. No nic, my se uvidíme někdy příště u dalšího videa. A zkusím třeba najít nějakou novou mapku, nebo hold se uvidíme u nějaké staré klasiky, kterou jste už u mě viděli, ale zase někdy příště. Tak zatím čau.